Je přesně 16 hodin a v tuto chvíli se tady v univerzitním areálu v Praze na Albertově scházejí účastníci letošního studentského pochodu, který se koná u příležitosti Mezinárodního dne studentstva a také u příležitosti tragických událostí 17. listopadu 1939. Studenti zahájili své, jak sami uvedli, pietní shromáždění zpěvem studentské hymny. S kamerou jsme poté sledovali cestu části průvodu, která vedla na Vyšehrad. Tady přibližně v 17.45 skupina účastníků pochodu položila květiny a svíčky na hrob Karla Hynka Máchy. Část shromážděných se vydala směrem do centra hlavního města, kde se pokusila narušit veřejný pořádek. Už v průběhu akce došlo k pokusům učinit vystoupení proti socialistickému společenskému zřízení, proti KSČ a vládě. Část lidí se rozešla, zbytek asi 2000 osob pokračoval demonstraci a stupňoval agresivní chování. Listopadu jsem poslouchal na, domnívám se, že to byla Svobodná Evropa, jsem večer poslouchal Svobodnou Evropu, jako ostatně velká část populace, nepovažuju to za žádný disent, ale tam jsem slyšel reportáž a informace o tom, co proběhlo na Národní třídě. A protože můj bratr tehdy studoval DAMU, tak jsem v tu chvíli říkal, no ten tam určitě byl. A to víte, že tam byl. A já jsem se s ním spojil, šel jsem do telefonní budky a zavolal jsem mu, protože telefon jsme neměli doma. A on mi říkal, co se tam dělo, a já jsem vyrazil do Prahy, tam jsem naložil do baťohů letáky, plakáty, prohlášení různá, s tím jsem přijel do České Lípy. Tam jsme se, ani už vám neřeknu, který den to bylo, tam jsme se sešli jeden večer na náměstí u Kašny lidé, kteří jsme založili Občanské fórum Českolipské. Upřímně nevím, jak to cítili ostatní, protože my jsme se o tom nikdy nebavili a já jsem pořád měl tísnivý pocit, že odněkud vyjde hlídka policie a sebere nás. Věděli jsme to vlastně od první chvíle, protože já ani nevím, jak jsem se to dověděla. Dověděla jsem se toho 17. a říkala jsem, právě jsem šla tady ulicí nahoru a potkala mě Inka Kupcová a já jí říkám, Inko, v Praze se něco děje. No tak my jsme byli vždycky takový jako protirežimní, takový rebelové, až moc velký. Takže si myslím, že to bylo úplně, to vyšlo z toho úplně normálně. Takže jsme tam šli, koupila jsem svíčku a zapálila jsem tam svíčku, stáli jsme tam a to bylo všechno. A pak se to teprve rozjíždělo pomalinku vlastně toho 20. ale s tou Inkou jsem tam byla první. Já, když jsem se dozvěděla, že něco takového v České Lípě na podporu Prahy se také koná, tak jsem tam jako mladá 23letá žena šla taky. A přesně si pamatuju, když jsem to řekla doma, tak rodiče říkali, v žádném případě tam nechoď, mohla by si přijít o práci, budeš mít s tím problémy. A taky si pamatuju, když někdo z těch přítomných lidí na náměstí říkali, že jsme byli sledováni lidovýma milicema a opravdu v té době to bylo
možná o strach. Jenomže já jsem byla mladá, plná euforie. V té době jsem věřila, že už je to rozjetý vlak, který se nezastaví a ten komunismus padne. Přišlo to v průběhu víkendu. Jo, to znamená vlastně v neděli si myslím, že už ta zpráva mezi lidma nějakým způsobem byla. Byli Kadlecovi, kteří byli věřící a představili takovou, nechci říct, jako náboženskou odnož jakéhosi undergroundu. To už potom tam bylo víc lidí, to už se shromažďovali, ale byli velmi nesmělí, protože se báli. Až když tam skutečně bylo tak lidí, no možná o něco míň, než je tady na té fotografii, tak jsem vlastně si uvědomila, že a cítila jsem to, že musím říct, Bůh je s námi. Bůh je s námi, s tou svobodou, se vším všudy. Byli tady lidi, kteří měli spojení s disidentem, jako byl pan Lis nebo pan Jelínek, to byli skutečně disidenti. Pan Dale, který byl takový polodisident, to znamená, měl na ně napojení, ale přímo jako chartista nebyl. Vlastně v pondělí bylo první setkání na tom náměstí, jak jsem řekl, velice vystrašený setkání. Já si pamatuju, že jsem si oblíkal to nejhorší, co jsem měl, protože jsem řekl, tak teď už mě konečně seřežou. A že jsme tu situaci hodnotili jako Monterkově všichni. Ale už nás nikdo neseřezal. A to, jak už jsem tady řekl, to končilo tak, že jako jsme zapálili ty svíčky a šli jsme se do hospody opít, zaplať pambu, jako přežili jsme. První taková schůzka, která vytvořila základ tady zdejšího občanského fóra, tak to jsme se sešli u nás poradně a rozhlíželi jsme se, jestli někdo někde nekouká. To byl právě vaše Klapka, inženýr Veltrubský, ty mě volali, jestli můžou u mě, že je to tam trochu v závětří. A tam se mluvilo o tom, že se připravují tanky a nikdo nic v tu chvíli nevěděl. Takže mě v té době bylo 19 let, byl jsem na vojně v Sanici nad Myjavou, kde nás zhruba týden před 17. listopadem povolali nebo vybavili velkou polní, zmobilizovali vojsko, dostali jsme zbraně, čekali jsme na nějaký příkaz a nikdo nám neřekl na co. Já už jsem pracovala, já už jsem měla po maturitě a byla jsem v práci. U kamarádky jsem se dozvěděla, co se v Praze děje, protože jsem byla asi zvědavá, chtěla jsem tu atmosféru zažít, tak jsem se jela do Prahy na tu demonstraci podívat. Z televize jsme cítili, že dochází k převratu a cítili jsme, že bychom mohli být i povolaný do útoku proti obyvatelstvu a netušil jsem, že je ta manželka v tu dobu i. Což teda střílet na vlastní ženu by bylo dost drsný. No, v úterý 21. listopadu na hlavní přestávku soudruh ředitel svolal celý sbor do jedné třídy a tam pozval tehdejšího ideologického tajemníka soudruha Bělohlávka, což bylo velký zvíře tehdejší z OVKŠČ. No a ten nám jako začal vysvětlovat podle toho, co psalo ještě tehdejší Rudé právo. Jenže to já jsem tak po sotva pěti minutách nevydržel a skočil jsem do toho, že je to úplně jinak a že prostě vím odsyna přesně, jak to probíhalo. Načež on prohlásil větu, kterou pokládám za jednu z největších pochval životních, že pan teda soudruh Bělohlávek prohlásil, že se nediví, že takhle vystupují studenti, když se učili takový lidé jako Pokorný. Viděla jsem 18-leté, 20-leté kluky, kteří brečeli. Myslela jsem si, že dostali třeba zase slzným plynem, protože je vždycky vedli k nám do bytu takhle. Ne, oni měli šok. Říkali mi, že se v životě tak nebáli jako ten večer, když mi líčili, jak na ně pustili psi bez náhubku, jak do stísněného prostoru jeli dva transportéry se sítí před nimi, jak příslušníci udělali uličku, aby mohli tito lidé utíct, ale z obou stran té uličky do nich byly pendrekama, jak se vytáhli několik lidí z davu a pod podlouhým Michalanský je zbyli tak, že z nich kapala krev, tak mi bylo na nic. Mě chytli za ruku, táhli mě do Antonu a mlátili mě obuškem do nohou a do žaludku. Místní komunisti svolali veřejnou schůzi pro všechny zaměstnance ve škole, byli tam i nějaký dospělí žáci, studenti, a
Teď tam měl teda přednášku jeden člověk, který měl takzvaně byl zvláštní úkoly, nebo tak nějak se to jmenovalo. Prostě velký to byl milicionář, tak tam všem líčil, co se vlastně vysvětloval nám, jak si máme vysvětlovat tu situaci v Praze, že vlastně došlo k tomu, že studenti masakrovali tam vojáky a policajty, který je někam nechtěli pustit, že po nich házeli lešenářský trubky a dlažební kosky, které věrovali, už měli připravený krumpáče, prostě takovýhle nesmysly. A co do okolností, den předtím tam přijali studenti, kteří se nemohli jít domů přespat doma tady z České Lípy, a protože doma na ně čekali policajti, tak jsme nechali přespat ve škole v kabinetě. A když byla tady ta schůze, tak jsme si je tam pašovali na tu schůzi, a když tady skončil ten člověk s tou demagogickou přednáškou, tak jsme řekli, no ale my tady máme přímý účastníky, oni by nám mohli říct, jak to tam opravdu bylo, jak to tam, a oni mají s sebou amatérský video, tak jsme hned sehnali video, že pustilo se to tam a teďko bylo jasně vidět, že ten člověk tam prostě říkal nesmysly, že tam je asfalt, žádný dlažební kosky tam na Národní třídě nejsou, tak se tváří v tvář se setkala teda tady ta lež, jo, a tady ta pravda těch studentů, a dopadlo to tak, že prostě začalo okamžitý zatýkání, volání policie. Policie přijela pro ty studenty, ty tam prostě byli zadržený. Teď teda velká akce směrem k vedení. Kdo je sem pustil? Kdo je sem pustil? Tak tam se to jako udrželo nějakou dobu, teda bylo vyšetřování. Ona to vypadá dneska jako prostě komická věc, ale tenkrát opravdu jsme měli strach. Ty lidi, kteří do toho byli nějakým způsobem namočení, a bylo jich dost, těch učitelů, opravdu projevili odvahu tím, že takovýmhle způsobem a takhle veřejně vystoupit proti šéfům školy přímo na jejich zasedání. To má na svědomí Radek Bábek, takhle to říkám na rovinu. A ten prostě tu kuráž měl, že to tam takhle postavil tady ten lže a takhle je pravda. Byl to zvláštní pocit. V 28, bez jakékoliv přípravy, především politické přípravy, tak muselo mi stačit to, co jsem měl načteno, to, co jsem nastudoval, to, co jsem věděl, to, co mi řekli rodiče, přátelé a tak dále. Takže musel jsem z toho nějak vyžít v tu chvíli. Povedlo se to ne jen díky mně a zdaleka, i když jsem já stál za tím řečnickým pultem, tak to byla zásluha všech těch lidí, kteří jsme spolupracovali a připravovali jsme to. Milan Kubát, kamarád, učitel ze střední školy, kde jsme spolu učili na Uranovém učilišti, ten mě zásoboval ze spoda těmi informacemi. Strašně to fungovalo, takže to byla zásluha všech těch lidí. Já jsem jenom stál za tím pultem a musel jsem rychle reagovat, což naštěstí mi jde. A i ty studenti, kterých tam bylo asi takových 30, 40, to viděli prostě na vlastní oči, kde je pravda, co nám tady kecají za nesmysly. Jsme na vlastní kůži zažili, co to je násilí a že teď je velice asi závažná doba, kdy pokud teď vlastně prohrajeme, a tak je nebezpečí, že to násilí se tady upevní a zůstane, že je potřeba, aby jsme vydrželi, aby jsme hlavně nestratili optimismus, radost, aby jsme nestratili morální převahu, aby jsme se nikdy k tomu násilí nenechali dohnat, ale... Ty děti, kterých se to bude týkat, aby věděli, že pravda je jenom jedna. Že neexistuje jiná pravda, jenom jedna. A že za tu pravdu musím hledat a až ji naleznu, tak spočinu v pokoji, ale musím ji najít. To je ta morálka, kterou je potřeba hledat a držet a nepustit. Protože když ji pustíme,
tak jsme buď pachatelé, přihlížející, anebo oběti. A vždycky jedno určitě. A někdy jsme pachatelé, ale to se může změnit. Někdy jsme přihlížející, ale to většinou. A někdy jsme oběti a pak je naší povinností nebýt přihlížející. Jo? A to se nám stalo, že jsme nebyli v tu chvíli přihlížející. Že jsme konali to, co jsme měli potřebu vnitřně konat. To si myslím, že je podstatný pro život. Když tohleto budu držet, tak se nemusím bát.